Moje jméno je David Špinár, jsem ředitel firmy H1.cz, což je taková forenzická vzdělávací agentura právě pro oblasti webového inženýringu a internetového marketingu. A mým dnešním úkolem je povědět vám něco o efektivním internetovém marketingu. Webová stránka, o které se budeme bavit, je v souvislosti s vaší marketingovou strategií zapojená dvojím způsobem. Mnoho firm si myslí, že pouze tím, že web má, tím, jak si využila marketingový potenciál, že využila ten marketingový nástroj. Ovšem to není pravda. Web sám o sobě pochopitelně nic neznamená, pokud na něj nebudou chodit správní lidé a nebudou tam dělat přesně to, co vy chcete. Proto se budeme bavit dneska o marketingu nejenom v tom smyslu, jak udělat web, aby splňoval vaše marketingové nároky, ale současně, jak na tento web dostat ty správné lidi a přinutit je téměř, přimět je k tomu, aby udělali to, co vy po nich chcete. Pojďme se ještě podívat na takové jednoduché schéma internetového marketingu. Představte si, že máte svůj web. Předpokládám, že na tom se asi shodneme všichni, že je třeba mít tomu nějaký web. A také jsme se dozvěděli, že mnoho z vás již takový web má. To, co už ale neplatí pro každého, je fakt, že ten váš web také dokáže vydělat nějaké peníze. To znamená, pokud máte web takový, že vlastně vůbec ani nevíte, co po nich těch návštěvnicí na tom webu chcete, kde zatím jsou ty peníze, ať už v formě objednávek, registrací, rezervací a tak dále, tak už je tam někde nějaký problém a pak už bych se zeptal na to, proč vlastně takový web máte. Ale pojďme předpokládat, že už jste udělali ten krok a někde za tím webem vidíte ten cíl, vidíte ten důvod, proč ho máte v tom smyslu, že chcete, aby ten návštěvník něco udělal a někde z něj získáte ty peníze. Jste všichni podnikatelé a o to právě jde. Tak a samozřejmě každý web díky své značce například, nebo díky dobré doméně, nebo díky nějaké všeobecné známosti má už nějakou návštěvnost. Jsou zde nějací lidé, kteří na ten váš web díky tomu, že vyťukají domén do prohlížeče, nebo třeba díky tomu, že jim někdo o vás řekne, nebo že máte třeba třeba už nějaká opravdu dobrá známost vaší značky, tak to je taková jakási přirozená návštěvnost toho vašeho webu. Jenže, jak se brzo ukáže, většinou nestačí. To znamená, že proto, aby tito lidé na tom vašem webu právě vydělali ty penízky, nebo utratili právě ty penízky, tak by bylo docela vhodné, aby těch lidí bylo více. A proto přichází určitá fáze placeného marketingu, kde vy si za ty lidi, kteří vám přijdou, budete muset tím zaplatit. Třeba tak, že si v nějakém velkém obsahovém portálu koupíte nějakou reklamu a budete říkat lidem, naše firma něco nabízí a pojďte k nám na web. Ovšem samozřejmě velmi nepříjemné je, že oproti té přirozené návštěvnosti si to lidi musí něco zaplatit. Říkáte si, no ale to ještě nestačí, pojďme dál. Takže si něco koupíme třeba na nějakém velkém portálu, typicky třeba na Seznamu, a zaplatíte si tam nějakou placenou pozici, nebo třeba i nějaké banery, zaplatíte si tam nějaký přednostní výpis na klíčové slovo. No a pokud budete ještě třeba mnohem víc zkušenější, tak můžete se rozhodnout, že zkusíte nějaký globální portál a můžete třeba začít inzerovat na portály Google, na vyhledávači Google, pomocí systému Google AdWords a tak dále. To znamená, existuje tady nějaká skupina těch návštěvníků, za některé jsme zaplatili více, za některé méně, za některé vůbec. Ovšem, co se stane? Ne každý z těch lidí, kteří přijdou na ten váš web, udělají to, co po něm chcete, pochopitelně. Ne každý u vás něco koupí, ne každý u vás si objedná, ne každý vám pošle nějaký dotaz s žádostí o zkusku. Tomu procentu nebo poměru těch lidí, kteří k vám přijdou, a těch, kteří něco skutečně udělají, se říká konverzní poměr. Konverzní poměr je prostě procento lidí, kteří udělají tu plánovanou akci, kterou vy chcete, proti těm, kteří celkově přijdou. Můžeme se třeba podívat na ty i dnes, to znamená na ty další placené lidi, a tam vidíte, že také ne všichni udělají to, co vy chcete. Pochopitelně to platí u toho třeba Seznamu a pochopitelně to platí i u toho Google. Čili shodli jsme se na tom, že je potřeba mít web, když víte, co ty lidé mají dělat,
máte určitou přirozenou návštěvnost, nějakou návštěvnost, kterou si koupíte, a musíte předpokládat s tím, že ne všichni udělají to, co po nich jste si přáli. A kde je ten klíč k té efektivitě? Tato přinášte se mne efektivní internetový marketing, tak už snad na základní škole nás učili, že efektivita je nějaký poměr nebo nějaká vazba mezi tím, co děláte a tím, co to zaplatíte. Takže kde to je? Kde je ta cesta za tím efektivním internetovým marketingem? Jde o to maximalizovat výnosovou stránku. To je něco, čemu se dneska nebudu příliš věnovat, protože v podstatě to většinou, jak si ten web za to nemůže. Je to něco, co je jaksi vaše nějaká firmní politika, jde o vaše nějaké ceny, jde o průměrnou hodnotu objednávky, tam přiznávám určitý vliv webu je, o to, jak je přesvědčivý samozřejmě, kolik dokáže toho prodat. Ale samozřejmě tam také závisí marže, protože cena není jenom to, co děláte, ale samozřejmě máte z toho nějakou marži. To znamená, cesta k efektivitě vede jedním směrem, a to je maximalizovat výnosovou stránku, to znamená maximalizovat ceny, samozřejmě v rámci nějaké firmní politiky, cenové, a maximalizovat marži, což je nějaký vztah ziskovosti nákladového výnosu, a samozřejmě průměrnou hodnotu objednávky. Další z těch cest, které jsou ruku v ruce, je samozřejmě maximalizace konverzního poměru. To znamená snaha o to, za chvíli si řekneme, jak na to, snaha o to, abyste přesvědčili co možná největší procento lidí, aby na tom webu udělali skutečně to, co chcete. A tím třetím klíčem k té efektivitě je minimalizovat náklady na toho návštěvníka. Protože na internetu se nabízí o skutečně nepřeberné množství reklamních možností, jak si nakoupit tu návštěvnost. Může se vám stát ale, že jednoho návštěvníka si můžete koupit za korunu, ale také za 100 korun. A víte, co je ta efektivní mez pro vás? Víte, jestli pro vás 50 Kč za návštěvníka není už náhodou příliš? To za chvíličku probereme v této bodě. Takže pojďme se podívat na ty dva body poslední, o té výnosové stránce mluvit nebudeme, a pojďme se o konverzním poměru a o minimalizaci nákladů za návštěvníka. Jak tedy udělat návštěvníka zákazníka? Jak zmaximalizovat ten konverzní poměr? Vede k tomu několik cest. Tou první je pochopitelně konkurenceschopná nabídka. Pokud nebudete mít cenově či kvalitativně srovnatelnou nabídku s nějakým vaším konkurentem, nemáte šanci. Možná v reálném světě byste tu šanci měli větší, ale na internetu je ten váš konkurent vzdálen jen jedno kliknutí myší. A samozřejmě v takovém případě je dost velký problém. A internet je zkrátka místo, kde se mnohem lépe srovnává právě ta konkurenceschopnost. Konverzní poměr samozřejmě zvyšuje a maximalizuje dobrá použitelnost a přehlednost webu. Pokud vykřijete nějaký web, který něco napisí a současně má i docela dobré ceny například, ale špatně se v něm vyznáte, nepochopíte jeho strukturu, dost často v něm zabloudíte, tak opět konkurence je vzdálená pouze jednu kliknutí myší. A v takovém případě si strašně škodíte, protože když máte vynikající produkt, tak pokud ten váš web skutečně neplní tu funkci toho příjemného prostředí, ve kterém se tomu uživateli dobře funguje, tak nemáte šanci. Když jsem se o té výnosové stránce, říkal jsem o té přesvědčivosti webu. Přesvědčivost webu je strašně moc důležitá. Strašně často se nám stává, že když se zeptáme klienta na ten web, když se s ním bavíme o tom jeho webu, a řekneme mu, tak tady si ten uživatel přečetl tu vaši nabídku a co teď on má udělat? A oni většinou přemýšlí a zjistí, že vlastně tam neudělali nic, co by ten uživatel měl udělat. Tak řeknu mu, no měl by nás kontaktovat. Aha, no a kde jsou ty kontaktní údaje? No ty si musí najít zase v nějaké jiné sekci. A samozřejmě ta cesta k tomu, k té akci je strašně daleko a strašně moc komplikovaná. Proto se tomu taky říká angličtině call to action, to znamená, vyvolejte tu akci, buďte přesvědčiví, dávejte najevo ty svoje unique selling points, to znamená ty klíčové parametry, které by měly přesvědčit toho návštěvníka k tomu, aby udělal tu akci, a současně mu zameťte tu cestičku k té akci, co nejrychleji. I když budete mít perfektní web, perfektní ceny, ale uživatel se vám nebude důvěřovat jakožto provozovateli, tak pochopitelně budete mít velký problém.
na to dojíždí velká řada e-shopů, kteří do toho nalijí spoustu peněz, ale nedokáží tomu uživateli správně prezentovat, aby jim důvěřoval. Je problém často v tom, že nejsou kompletní kontaktní údaje. Někdy je jenom nějaký mobilní telefon nebo nějaký formulář. Je to něco, co budí nedůvěru. Strašně moc dobře působí i různé testimoniály od těch uživatelů. Zkrátka něco, co buduje tu důvěru. A tím pátým bodem, který se samozřejmě marketingu týká zdaleka nejvíce, je, že konverzní poměr se dá maximalizovat i tím, že cílíte marketing na správné uživatele. To znamená, že v podstatě nerozprsknete svůj marketing strašně široko a tím pádem se vám nestává, že na ten váš web přijdou lidé, kteří jsou na něm téměř omylení. Protože počet návštěvů si samozřejmě vám nic nevydělá. Jde o to platit skutečně jenom za ty, u nich je největší pravděpodobnost, že budou slyšet na tu vaši nabídku, že budou reagovat na to, co jim chcete říct, protože mají tu spotřebu. No a kde teda najdete ty správné uživatele, jak na ně správně zacílit? Máte zase tři možnosti. Buď se spokojíte s tím, že budete mít takový všeobecný přehled o té cílové skupině toho média, kde realizujete tu svoji reklamu. Ta reklamní agentura vám řekne, no my si myslíme, že tady tento médium je čteno především těmi manažery a těmi jako staršími 20 let s vysokým příjmem a řekněte si, dobře, to by asi šlo. Ale je to strašně nepřesné a hlavně nemusí sedět na aktuální potřebu uživatele. Prostě manažer 40 až 60 let prostě je příliš široká skupina na to, abyste se tou svojí nabídkou nějaké služby, výrobku, cestování a tak dále trefili do toho. To znamená, cílíte do příliš široké vody. Existuje proto druhá možnost. Můžete využít takzvané kontextové reklamy. Kontextová reklama znamená, že nespoléhá na cílovou skupinu čtenářů nějakého média, ale spoléhá na téma konkrétní stránky. A tam se zobrazí, to znamená, na iDNESu najdete stránku o cestování a pod tím kontextově budou reklamy na nějaké cestovní agentury. No samozřejmě je to mnohem výhodnější, protože ta vazba, ta relevance je mnohem vyšší, ale bohužel ty kontextové reklamní systémy mají problém často tím, že můžou působit občas protismyslně. To znamená třeba u článku, ve kterém se píše o nějaké autonehodě, je třeba reklama na plastickou chirurgii. Nebo třeba u článku, kde se mluví o úmrtí nějaké významné osobnosti, se potom následně objeví reklama na nějakou pohřební službu. Což jaksi nepůsobí úplně dobře. To znamená, že často to nemusí dobře sedět. A proto tady existuje ještě něco mnohem lepšího, kde chytit ty nejcílenější uživatele. Jsou to vyhledávače. Vyhledávače jsou nejpřesnější, protože sedí vždy na aktuální potřebu. Ten člověk v něm položí nějaký dotaz a tím osobně řekne, co ho zajímá, teď a tady. A vy mu následně můžete pomocí nějakého dobrého reklamního systému, který funguje v vyhledávačích, nabídnout přesně cílenou reklamu právě na to. To znamená, já se zajímám o fotografování a dám do Google třeba Canon D350, protože to je nějaký můj vysněný fotoaparát. A najednou mi vyjdou přesně reklamy na Canon D350. To je přece ta úplně nejlepší cílenost. To znamená, pokud bych měl srovnat tu snahu o to získat ty cílené uživatele, pak bych se nejlépe zaměřil na ty vyhledávače, protože jsou nejpřesnější. Vzpomeňte si, když jsem vám říkal o tom, jak se docílit efektivně těžší, kromě zvyšování konverzního poměru, jsem také mluvil o tom minimalizovat za něho cenu. A o tom je právě tahle část. Kolik tedy zaplatit za ty návštěvníky, aby jsme stále byli v nějaké efektivní mezi? Bohužel to neexistuje úplně objektivní odpověď a univerzální, protože to je vždycky konkrétní, závisí na konkrétních případech. Internetový marketing se ale, jak už říkal dneska pan Hájek, dá velmi dobře vyhodnocovat a plánovat, ale přesto se u něj nesmyslně plýtvá. A kde jde o to plánování, kde jde o to poměřování té efektivity? Je důležité si uvědomit, že není důležitý nějaký celkový budget, který máte někde dopředu určený. To není ta mez té efektivity.
Efektivita spočívá v tom, že byste si měli dovolit platit pouze tolik, kolik vám dovolí ten konverzní poměr a marže z průměrné objednávky. Co to znamená? Protože tyto dva parametry určují, kolik maximálně si ten váš web schopen ufinancovat přepočteno na konkrétního návštěvníka. Kolik to je? Pojďme se dělat na malý příklad. Představte si, že máte marži z průměrné objednávky 10 000 Kč. Tak si můžeme představit, že máte konverzní poměr, dejme tomu 0,5%. Obě tyto věci není vůbec problematické spočítat u každého webu. 0,5% znamená, že potřebujete 200 návštěvníků na jednu objednávku. To je asi jasné. To znamená, že výnosy, ten zisk na toho návštěvníka, ten výnos, je 50 Kč. Samozřejmě, protože potřebujete 200 lidí na jednu objednávku, takže 10 000 dělalo 200 je 50 Kč. A co z toho znamená? Co z toho vyplývá? To znamená, že byste neměli v nákladech na získání takového návštěvníka přesáhnout 150 Kč. Pokud byste takového návštěvníka koupili za mnohem víc peněz, tak vám ten web automaticky směřuje do ztráty. Pokud byste každého návštěvníka koupili za méně peněz, pak je úplně jedno, kolik za ně v souhrnu zaplatíte. Protože každý z nich jednotlivě vám přece udělá zisk. To znamená, je třeba posoudit nabídku reklamních prostor podle nákladu na získaného návštěvníka. To je samozřejmě jádro internetového marketingu, tak jak to vyznáváme my. Jde o to, abyste každou tu nabídku posoudili podle toho, jestli jednoho návštěvníka získáte za méně či více, než je to ta efektivní mez. U některých systémů, u některých reklamních možností je to mnohem jednodušší než u některých jiných. U některých totiž můžete tu cenu definovat vy sami. To jsou takové ty dražební systémy, jako je Google AdWords nebo jiné pay-per-click systémy. U některých těch systémů dokonce víte dopředu, kolik za ní budete platit. U některých systémů, bohužel, jako třeba dneska na Seznamu, se musíte spokojit s tím s nějakou predikcí. Znamená, kolik bude toho hledání, kolik lidí průměrně na to klikne a s tím se můžete spokojit. Ale samozřejmě vždycky si to můžete vyhodnotit zpětně a pak se rozhodnout, jestli má smysl v tom pokračovat nebo ne. Takže nejvýhodněji vychází platba za kliknutí. Proč? No protože se jednoduše vyhodnocuje. Máte pod kontrolou jednu cenu za jednotlivého návštěvníka a současně si můžete určit cenu dopředu. Pay-per-click systémy skutečně fungují tak, že si tu cenu určíte, kolik budete platit. Takže AdWords, Google, e-target na českých vyhledávačích a v kontextu, AdFox na centru a v kontextu, AdContext je čistě kontextová pay-per-click reklama, WebText, WebContext to též. První dvě jsou vyznačeny proto, že se odehrávají těch vyhledávačích, to je to, co jsem dneska říkal. Takže poslední dvě věty. Nakupujte návštěvníky s rozmyslem a co nejlevněji a maximalizujte svůj konverzní poměr dobrým zacílením a kvalitou své nabídky a svého webu. A to je všechno, co jsem vám chtěl dneska říct.